Sledujete Snídaní s Novou i my vám přejeme hezké ráno. V poslední době se na internetovém obchodě objevil nový fenomén a to jsou podvody cílené na lidi, kteří prodávají zboží na bazarových portálech. S námi už je poslanec Patrik Nacher. Hezké ráno. Pěkné ráno, dobrý den. Vy jste na toto téma upozornil. Můžete ještě zpětně divákům připomenout ten příběh, tuším Aničky, která byla jednou z těch podvedených, tak o co šlo? Takhle, první bych chtěl říct, že lidé už začínají být více opatrní, když něco kupují, to znamená, že vydávají peníze, tak už jsou opatrnější, protože když vydají peníze, tak chtějí mít to zboží, aby měli to zboží, které si chtěli koupit, aby bylo té kvality, aby neposlali peníze a nedostali ty věci a tak dále. Ale v momentě, kdy něco prodávají, tak obezřetní, tak opatrní nejsou, protože mají pocit, že vlastně tím, že něco prodávají, tak nemůžou přijít o peníze maximálně o tu věc danou. A ta ne vždycky musí být nějaká drahá. To je přesně ten případ, kdy ta paní prodávala nějaké křesla, napojili se na ní, a většinou je to přes WhatsApp nebo přes Messengera, vy to dáte na nějaký ten bazarový portál, oni se vás napojí, že mají zájem. Většinou takový ukazatel je, že to je velmi rychle. Jinak je tam dobrá čeština, takže jak není to ani jak to bylo dřív, že by to člověk poznal, že je špatná čeština. A celý ten podvod vlastně tkví v tom, že oni vlastně si to zboží, ať je to cokoliv, chtějí vyzvednout přes nějakou zásilkovnu, přes nějaký zásilkovou službu. Tak. A pak začíná vlastně ta snaha se dostat tomu klientovi na účet. To je to neuvěřitelné, je to velmi sofistikovaná záležitost, skoro bych řekl business model, v kterém musí celá řada lidí, protože oni nejdřív se vás snaží za vás dostat některé údaje, třeba platební karty. A odůvodňují to tím, že musíte zaplatit, že oni vám sice peníze dají, ale že musíte zaplatit toho kurýra. A kdybyste zaplatili kurýra, tak tam dejte ty platební, dejte tam ty základní čísla a údaje o té platební kartě. Někteří, já jsem se na to ptal i v bankách, někteří klienti skutečně, i přesto, že prodávají, takže by měli dostat peníze, tak tam skutečně vyplňují ta čísla, to je pro mě neuvěřitelné, takže první rada je, nevyplňujte čísla. Vám mají přijít peníze, nikdo vaše čísla vědět nemá, nemusí, jo, je to úplný nesmysl. Pokud ne, tak je to tak, že tam oni pošlou přesně do toho messengera odkaz, jakoby na tu kurýrní nebo zásilkovou službu, vy na to kliknete, tím se dostanete na falešné stránky té zásilkové služby, ale už jste u těch podvodníků a pak to může pokračovat, takže vám přijde nějaké heslo, ale to už je heslo do vašeho internetového bankovnictví. A oni řeknou, když vyplníte to heslo, tak vám to vygeneruje toho kurýra, tam se domluvíte, kdy přijde a tak dále a tak dále. To znamená, je to velmi sofistikované a sofistikované i po tom, co se pak děje s těmi penězi. Já jsem to schválně ještě včera ověřoval u některých bank, protože se s ním opravdu roztrh pytel. A oni mají skutečně promyšlené i různé scénáře po tom, jak s těmi penězi dál pokračovat, ty podvodníci. Jednak buď to převedou na účet nějakého bílého koně a ten to potom vybere v bankomatu, nebo to převedou někam do zahraničí, nebo to převedou přes nějaké služby typu Revolut, nebo se za to koupí kryptoměny, aby se ty peníze jako ztratily v procesu, a nebo dokonce mi řekli, bankéři, že někdy je to tak, že se to převede přes účet, který je napadený úplně stejně a ten klient ani o tom neví. To znamená, že to vlastně fakt se to tváří jako klasický převod peněz. Abychom to shrnuli, to znamená, ohroženi jsou jak kupující, tak prodávající, ano. Být obezřetní na obou stranách. Ano. Policie společně s ministerstvem vnitra vytvořili dokonce osvětovou kampaň na toto téma. Evidentně to je veliký problém, který teď se týká nejenom starší generace, ale často naletí i mladší, což mám pocit, že dříve se o tom vůbec nemluvilo, že by mladého člověka, který s technologiemi denně funguje, někdo nachytal. Bohužel už to je skutečnost. Zajímá mě, je to mezi politiky téma? Řeší se to na schůzkách vlastně, že by byla třeba nějaká novela zákona, která by to podvodníkům více znemožňovala dělat takovéhle podvody?
já jsem to nezaznamenal, já to řeším, protože jsme to řešili v tom civilním životě a u těch přednášek finanční gramotnosti jsem právě varoval, aby lidé, kteří něco kupují, aby byli obezřetní. Mě samotného se přiznám dřív, když jsem dělal ty přednášky, nenapadlo, že by úplně stejně důkladný měl být ten, co prodává. Ve vztahu ne k tomu, že prodává nějakou věc, tak ať je důkladný, ale že by se měl obávat vlastně napadení svého vlastního účtu. Protože mě vlastně ve snu nenapadlo, že já, když vám něco prodám, tak vlastně i kdo se dostane k mýmu účtu, protože by to nikoho nemělo zajímat. Mě prostě přijou peníze a já vám dám tuhle tu sedačku. A takže mezi politikama to moc nerezonuje, já to beru jako takové svoje srdeční téma. Ty podvody je vidět, že se vyvíjí, protože já to sleduju posledních 20 let od té špatné češtiny, kde jste mohli, když vám přijde na internetu typu. Mimochodem, když jsem mluvil o těch politicích, včera nám, politikům, poslancům přišlo, že máme plné schránky e-mailové, aby jsme si klikli na ten odkaz a vyčistili si to. A to byl přesně mimochodem další z takovýchhle podvodných záležitostí, kde ten odkaz vás někam navedl, byste si stáhli nějaký program a už by zase ty podvodníci se vám mohli hrabat v počítači. To znamená, ono to opravdu, teď se s tím roztrh pytel, někdy je to poznat například v té rychlosti. To znamená, že je tam rychlá reakce, že ten člověk jde přes ty zásilkové služby, že vám vnucuje nějaký odkaz, aby lidi, prostě proč by měli na něco klikat, ať neklikají. Potom, že řeknou, že vám poslali peníze, abyste si to ověřili na svém účtu. Když už vlezete do toho účtu a on tam někde má to zrcadlo už toho účtu, tak vy už jenom tím, že tam vlezete, mu můžete pootevřít ty dvířka. Těch scénářů je celá řada. To znamená, je prostě nesmysl, že byste museli poslat ze své banky do své banky na svůj účet. Jestli jste si posílali, tak tam je to v řádech minut. A to by byla fakt náhoda, že by ten kupující měl zrovna účet ve vaší bance. Takže třeba v té zprávě u té paní bylo během 5 minut. Teď jsem vám poslal peníze, podívejte se. A za 5 minut další zpráva v tom messengeru. Podívali jste se, už vám došly peníze? To prostě během 5 minut. Takhle někdo tlačí na to, aby si koupil nějaký 3 křesla. Takže tam jsou některé průvodní jevy, kde ten člověk najednou se má zarazit a říct, hergot, že by měl někdo takhle zájem, že by během 2 minut poslal a já mám během dalších 3 minut zkontrolovat, že mi přišly peníze na účet. Zajímavé je, že když už ten podvod je dokonán, a to se bavíme o hodině třeba, máte nějakou korespondenci, pak ten člověk už je na tom účtu v momentě, kdyby tam někam napíšete kód, který vám přišel na mobil, ale to je kód do vašeho internetového bankovnictví, tak on už vám tam luxuje ten účet. A pak najednou jsem si všiml v té korespondenci, co mi posílala paní, že tam najednou začne být ta čeština špatná. Tam jakoby to vypl, že to dělal fyzická osoba a jakoby to dělal robot. To je můj dojem, protože pak tam je najednou. Děkuji, že jste využili naší služby. Zítra k vám přijede kurýr, těším se, že se s váma potkám, nebo něco takového tam bylo. A teď, jo, rozumíte, proč by se jako člověk s někým potkal, když vlastně ho nechce potkat, protože tam posílá kurýra. Takže je to tak, když člověk je podezíravý, tak tam jsou drobné náznaky, které jde vypozorovat a vlastně s takovým člověkem přestat komunikovat, nezdělovat mu žádné čísla, nic takového, ideálně tu komunikaci úplně přerušit. A možná i vlastně by nebylo od věci třeba si přeinstalovat svoje zařízení, kdyby už jsme na něco klikli předtím, tak vlastně, že už by tam mohl mít nějaké své viry nebo něco takového podle toho, jak jste zmiňoval to přihlášení do toho internetového bankovnictví. Tak obecně je potřeba skutečně neklikat na cizí odkazy, ať se tváří jakkoliv. Já když jsem si včera ověřoval u bank, jak probíhají ty scénáře těch podvodů, tak teďka ještě dopředu preventivně řeknu, je tady ještě jeden, abyste jenom věděli, jak se to vyvíjí, že ono to, že ty podvodníci reagují na tu situaci. Poprosím jenom v rychlosti. V rychlosti. Takže teďka je vysoká inflace, tak se tady nabízí možnost, jak si vydělat, že ty peníze na bankovních účtech vám to nepokryjí, takže budete investovat přes investování. A teď se tam ukazuje, jak rostou akcie a podobně. Vy na to zareagujete, že byste chtěli investovat, ozve se vám operátor, takže vidíte tam, že tam je i spojení s operátorama a to podle mě ty operátoři ani nemusí vědět, že jde o podvod. Vy řeknete, že chcete, oni vám pošlou aplikaci, vy si máte stáhnout, abyste mohli investovat a v té aplikaci už je zase nějaký ten kód, který vám začne sledovat vaše kódy, hesla do bankovnictví a podobně. To znamená, na tyhle ty věci, mám pocit, že to jmenuje Perfect Group nebo něco takového, na tyhle ty věci vůbec nereagovat. Prostě jít normálně klasicky, standardně, když si nejsem jistý, tak se radši zeptat se ve své bance, neklikat, protože těch mailů, co chodí, změňte si heslo, to mi přišlo předevčírem do mailu, všechno mazat.
takhle banky nekomunikují a takhle nekomunikují ani ty prodávající. Ideální je samozřejmě se s tím člověkem spojit, s tím kupujícím. Máte zájem o křesla, jak se domluvíme, že už fyzicky s někým hovoříte. Já jsem prostě v těchto věcech jsem pro tu klasickou cestu. Možná to trvá díl, ale uchráníte si peníze. Budeme se muset rozloučit, nicméně pokud tedy naletím, obrátit se na policii, asi nejlepší cesta. Určitě co nejdřív na policii, ta policie už má celou řadu těch případů, samozřejmě okamžitě na svoji banku zablokovat platební kartu a určitě nikde nedávat údaje k platební kartě, protože ten, kdo má povolený platby přes platební kartu, já jsem si třeba zakázal platby přes platební kartu, tím tomu třeba zamezíte. Takže to, že vy budete mít moje číslo platební karty, CVC kód a expiraci, tak je vám k ničemu, protože já mám zakázanou platbou kartou. Takže i třeba tohle to může být cesta, zakažte si platby platební kartou, když něco budete potřebovat, tak si to povolte na ten jeden obchod a pak si to zase zakažte třeba. Děkujeme moc. Musíme se rozloučit. Byl s námi poslanec Patrik Nacher. Díky za informace a za návštěvu. Já děkuju za tu příležitost.